Minimálně to všechno k soudu a rozhoduje o tom soud. Čistý? Takže 2 gramy. Takže trestně. Tahle návyková látka, je to kokain? Je to kokain. Je to kokain. No, já jsem to ještě, bylo mi to tvrzeno, že jo. Když jsi to kupoval nebo co dával, dostával od někoho, tak vám to bylo? Dostal jsem to na ty narozeniny, co jsem měl v pátek v Praze tady. Jo, a tvrdili vám, nebo bylo vám řečeno, že to je kokain? Mm-hmm, kolik toho teda je, já podle vás? Kolika to zvážili, je to 2 gramy, že to jsou 2? Ano. Tak. Úplně jednoduchý dotaz, samozřejmě odpovíte na vás, kdo tady byl ty naposledy? Ať to je o víkendu, jak tak. Co máme dneska, středu? Čtvrtek ráno, no. No, to by asi mohlo být. No, neděle, se samozřejmě neděle. Máte tam něco? Je to neděle, zbytek. Co znamená zbytek? Já nevím,